Ahoj, já jsem Maky, vítám dneska se u Robloxu s Vendou. Čus. A máme tady Fashion Famous. Vendo, co děláme? Máme prej dělat nějaký téma spratek. Spratek, jo? Jo. Má být holka nebo kluk? Já jsem holka, je to teda celkem jako zvláštní takový jako téma. Spratek. Ale já už jakoby v podstatě něco mám. Jo. Dobře, takže prostě je holka, která je rozmazlená. No buď, anebo to může být spratek, jakože jsem... Grázlo. Jo. To pravda. Já jsem ten grázlo, no. Dobře. Já dělám grázla. Ježíš, tady někdo, já to seš ty. No, mám takovýhle na sobě věci. Bože, nebudu to komentovat, vypadá to hrozně. Jak to jako vypadá? Hrozně. Já jsem jako taková, jak to říct, rebelka. Rebelka, jo. No to teda nevím. Ale... Dáme si nějaký brýle, to by se mohli, co? Tyhle ty se mi moc nelíbí. Ani mi nesedí na obličej. Co tyhle? A to by už možná šlo. Ještě nějaký oblečení vypadáš s promočím jak kurva. Dobře. Ale jako, že fakt. Jsme nepotřebovali vědět? No, teď už to víš. Jo, já si myslím, že tohle náru dobrý. Sice asi mi nastydnu ledviny, ale nevadí. To možná šlo. Ještě nějakou kabelku bych tam jako viděla. A stále neopravili to chození. To je pravda, no. Stále ho neopravili. Jsem spíš taková emařka, teď všechno to koukám. Kdo? Já. Emařka, no. Jako kdyby ti to vadilo, Vendo. Jak jako, protože by mi to nemělo vadit. Ty boty. Ježišmar, takový lodě. Jo. A počkej, dobrý, ty jako, ty jsi taky emařka, jo. No, sypíš. A jako proč mě jako napodobuješ? Já tě jako nenapoduju. Mě jako kopíruješ. Já tě kopíruju. A je hrozný, jako kopírka. Kopírka. A jsem taková ta těžka, která se jako nedá jako která není přenosná, nebo která je přenosná? Nepřenosná. No ne, přenosná, dobře. No, kolem mě teda jsou lepky, zajímavý. Mě jsou kolem jsou černé srdíčka. Jo, takhle. Černé srdíčka. Což taky černé srdíčka. To je dobrý. Tady asi nic bych řekla. O, tahle ta holka vypadá taky hustě. A tady všichni dělají na emo. Jo. Já bych to asi takhle nechala, já jsem s ním spokojená. Mám své, jako vždy takové jako, ne krtečkovské kalhotky, ale... Jsou to dlouhý krtečkovské kalhotky v černobílé barvě. Víš, Vendo? Jo, já nevím. Já si bych si myslím, že asi takhle to nechám. Asi jo. Tady někdo má v rudě červené šaty. Jinak většinou chodí emařky. Třeba tady emařka s hnědejma vlasama. Tamhle vypadá jako kuchařka vzadu. Kuchařka? Kuchařka, no vypadalo to tak z dálky. Kuchařka, bože. Sice, a tamhle je Benda. Jo, jo, jo. Ale já budu démonka. O, to je bílá celá. Ale já jsem démonka. Tady někdo jak upír. Má bílej ksicht úplně celý. Fuj. Já škoda, že se tady nedají vlastně i barvit jako kůže. Hele, démon. O, hustý, vypadáš jak upír. Prostě démon. Vypadáš jak upír. Tak uvidíme. Jdem na to. Uvidíme, jak dnes Venda bude hodnotit, jestli bude hodný nebo zlej. Na tebe, zlej. Zlej, tak jo, tak dostaneš taky jednu. Ne, cože? Jo. Ne, považ se. Nic nemůžu slíbit. Musíš slíbit všechno. No, tady máme červenou, to jsem říkala. To se mi, jo, jako spratek to celkem jako vypadá. Jo, jako. Vlastně jo. Tak tři. Jo, asi taky. Dáme tři. Taky jsem měl trojku. Ok. Byla zvláštní hudba k tomu. Jo, no. Jsem si ji nevypla. No, měla pejsmaky. Už jsem ji vypla. Ten ninja. Ninja. Kočičí žena. Tak jsem dala dva. Kočičí žena. Dala jsem dvojku, co ty? Taky. Aspoň se v něčem shodneme. Jednou za čas. Nela. Tohle byla ta moje kuchařka, jak jsem říkal. Jo, dobrá kuchařka s korunou. To není spratek. Dvojka. Dvojka, no. Jakože svým způsobem je tak trochu nalíčená, ale nic moc.
Věda tam takhle jakože kejvá, jakože skrz tu písničku, co? To si užíváš, viď? Ale... A já ho slyším. Kdybyste se divili, tak oni jsou ty písničky kopírovatelný, takže... Proto jsem to musela vymazat. Nechci říkat, ale kde je? Jo... Já ho neviděl vůbec. Já taky ne. Chudák. No. My jsme nehlasovali. A tohle? Tak to taky Tak to taky nebudu? Nehlasuju. Dobře. A pak tam bude někdo, kdo bude fakt jako hodně dobrý a pak sakra, my jsme nehlasovali. Nevadí. Celkem naprd, jakože se to takhle neukázalo. Měli by to asi vyřešit tohleto, jako když se tam i seknete a jdete úplně někde jinde. Jo, tahleta se mi líbila. A tak to je prostě jak, já nevím, motorkářka. Dobře, tak dva. To není prostě spratek. No dobře. Nebo rebel. Rebel. A tady z toho zívám už. A, no, Vendom. Hele, jsem já. No jo, dostaneš krásnou pětku. Čau. Ty podkulinky jsou stý. Možná bych dal asi jiný líčení, jenom. Já jsem chtěl být takové, jako, že fakt jako, co jako chceš. No mě tam viděly ty tečky v té držce. Hele, teďka jsem já. Tečky v držce. Co? Bože. Jsem já. Zdeš mi taková namyšlená, spíš mě přijde, mě hrozně dáváš takový pocit ze mě, z tebe, no jako, vždyť, že jsi namyšlená. To bys měl dát pětku. Ale, jako, jak to říct? Ne, takovej ten jako, no jako by jo, no, ne, no. Ale spratek je ten, kdo je namyšlený, že lidi nebuďte namyšlený. Ano, přesně tak, je to to nejhorší, co můžete bejt. Já nevím, mně se třeba tohoto vůbec nelíbí. Tohle bylo spíš, jak kdyby to byla buď feťačka. Jo. Nebo upírka. A uvidíme, no. Myslel jsem, že se tam neumístíme, ale třeba jo. Tak jo. Na konci to tělo. Jsem první. To tělo. To je... Ježiši, a jo, to jsem si nevšimla. Strašný. Proč máš 20? Já nevím. Špatný. Mě se neptej. Špatný to. Špatný. Špatný to je. Jo. Já si myslím, že ta výhra byla krásná. Já si jdu z toho sednout. Jdeš si sednout? A kde sedíš? Tady sedíš, čeká do k tobě. Tak už sedím. Mě to nechce sednout. Mě to nechce sednout. Já si nemůžu sednout. Tak mě to taky nechtělo, tak si zkus sednout nějak jinak. Nevím, prostě je to pošahaný. Je to rozbitý. Proč říká ahoj mami a je u mě? Nevím. Já nejsem maminka. To je, někdo tady může, hele už sedím, jak to někdo tady může hrát vinu, má 1889 vinu. Profesionál. 8787. Furt jsem pod tebou, ty máš 53, já mám 46. Hrozný. A hele, Adam. Adam, no. 13 vinů. Princezna nebo král? Co budeš ty? Král? Nebudeš, uděláš princeznu a já krále. Hele, uvidím, co tam bude za věci. Ne, musíš se rozhodnout hned teď no a tady. Fajn, dobře, no. Takže? Jo. Co tam. Jo? To, co jsi řekla. Hele, nás tam nepřipojilo. Mně jo. Mně ne. My jsme nahatý, tady se slimičkem. A nás to tam nepřipojilo do té hry. Ale jsme plešatý a nahatý. To je napr. Zkus, dej reset charakter. Ale nic. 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 Ale prostě nás to tam jako hodilo do té hry, ale nejsme v té hře. To je nějaký divný. To je naprd. To je úplně na houby. Takže musíme dát asi novou hru. Ne, to je úplně na houby. To je naprd, Vendo. Je. Yeah. Asi budeme muset počkat, no. OK, lidi, rychle jsme se připojili někam na jiný server. Rychle se musím oblíknout do něčeho svátečního, což absolutně nevím do čeho. Já teda taky ne, musíme rychle něco vymyslet. Tyhle ty kalhotky jsou hezký. No. Co svátečního? Tady něco je svátečního? Já jsem rychle něco udělal. Jo, jedno mám. Teda fakt jako, když v podstatě mám takovou challenge udělat to do pár sekund, do jedné minuty. Jo, jakoby. Pravda, no. Ale takový naprd, že vůbec nevím, no, prostě kalhoty vypadají příšerně. Nějaký aspoň něco, vlasy, Maky, krátký. Aspoň něco máš. Aspoň něco, pravda, vlasy rychle na třeba hnědo a obličej. Já vezmu srdíčka.
Botičky nějaký třeba? Ježi, to jsou lodě zas. Jo, tohle by možná šlo. Ještě něco? A rychle nějaký obličej a máme to hotový. Obličej mám, ale tak. Nemám nic svátečního. No, já jsem si na sebe jako nic svátečního jakože nevzal, já mám jakoby... tohle je dobrý. No. Celkem zajímavý outfit, jo. Ale ty určitě zase řekneš, že ten ksicht k tomu nejde, ale mně se ten ksicht tomu líbí. Jo. A určitě zase řekneš, že ten ksicht je hnusnej. A škoda, chtěla jsem ještě nějaký jiný kalhoty. Jak maky znám. Dobrý. Možná se mi tam dali. Prej, jsem ready na prázdniny, jako nebo holidays, já si představím jako něco svátečního. A máme Miami. Tak to asi mělo být jako... Možná jako dovolená? Nějaká jako... Nějaká... Nebo jako na letní prázdniny? No, a to tam nebylo summer holiday. To tam nebylo napsaný, no. Mám vánoční to... A to je roztomilý, to bych sem si dala i možná i na ty Vánoce. Ale ta bílá je hnusná. Ale za to ona nemůže, že má takovýhle. No si tam můžeš změnit, jde to. Jo. Jo, jo, jo. Hustý, to se neviděla. Tak jo, dávám dvě. Já taky, protože se mi fakt nelíbí. Nevadí. To je hezký. Musím říct, to se mi líbí. To dám poprvé v životě pětku. Někomu random. Dobře. To se mi fakt líbí. Taký dej, no. Dal jsem, no. Dej. To seš ty? Já jsem dala dva. Aha, myslím, že seš ty. Ne. To bys to nelíbí, jo? Ne. Aha, mě se to líbí. A tohle? Jedna. Jo, to je taky divný. Jedna. Pardon, jestli to někdo hraje. Ale tohle fakt ne. Já si myslím, že to od nás nikdo nehraje, ale nevadí. A co kdyby? Jasný. Vypadá to, že ne. Takhle, když se podíváte sem. Jedna. Jo, to je taky divný. Maky taktizuje. Adam, lol. Maky taktizuje. Maky taktizuje. Netaktizuje. Já nejsem jako v prostřenu. Ale seš. Nejsem. Bo aspoň to tak vypadá. Jsi blbej. Mám něco ve boku. Tohle... Dobře. Jedna. Jedna. Jedna, jedna, jedna. Nevadí. Dobrý. Už bys tam mohl být ty? Mohl bych, no. Cortés. Cortés, to bylo nějaký příjmení v nějakém filmu, ne? Cortés. Cortézovi. Ano. Čem to bylo? To je fakt divný. Cortézovi. Počkej, nebylo to něco s agentama? Ale nevím, jo, Cortés. Možná jo. Já myslím, že jo, s brácha se ségrou. Toto... Co to je za jméno? Ne. Plus vote, vtf? Ne, ne. Tak díky, tak komu kudu, že tam píše, tak jako čau. Ale ještě Holida. Bože, bože, bože. Nevím no, hele, teď jsem já. Ukáž. Jsem, mám šálu na sobě. Víš, jako, že jsem si vzal takhle jako... Jo, máš, dávám ti za pět. Oh, děkuji. Prostě, že mám jako na sobě šálu nějakou a něco, aspoň tak něco. Tak teďka, čuč na mě. Ježišmarja. Že to je hustý. Jo. Bože můj. Mně se to strašně líbilo. Bože, a to je dobrý. Bylo to vánoční, bylo. Jo, to bylo, to bylo. Schválně, kdo vyhraje? My to nebudem. Ne? A ta holka tam je kvůli mně, protože jsi mi dal pětku. Jo, dal si pětku, no. No, ale dobrý, jsem tam taky. Bože. Hele, 16. Ale zase tak jako nemáme takový velký rozdíl. To jo. To je záhadu fajn. Dobrý, tak snad vás to teďko portne do další hry? No, uvidíme. Dáme ještě jednu hru radši. A uvidíme. Už, kolik máš hvězdiček? 1278. Cože? No. Já mám 1050. A to máme jenom od sebe kolik her? 7. Nevím, no, nevím, čím to je. Já si nemůžu tentokrát taky sednout. A prostě ono to je asi vyloženě jenom někde, to jde sednout. Tady jsem si třeba předtím sedla, teď už to nejde. Si je spíš to blbne nějak. Já si myslím, že jo, ale mohli by to opravit teda. No, no, kašlo na to. Kléň na prd. Dobře, takže vůbec nevím, jaký máme téma. Taky ne, sedím v baru. Sedím v baru. Hele, next Roblox toy.
Jo. Jakože máš být figurka? Aha. No tak to bude dost divný. To bude divný, no. Ani nevím, jako, co si pod tím jako by mám představit. Prej, Adam tam má furt tu zástěru. Au. Dobrý, pokračujeme, takže jdeme na to. Vůbec nevím, co budu dělat. Nějaká figurka teda, jo. Mně teda nic jako nenapadá, co by mohla být figurka. Mně taky ne. Ježiš, mám radioaktivní vlasy. Radioaktivní vlasy? Radioaktivní vlasy, ano. Maky, já vím, co budu. Co budeš? No až to uvidíš. Nemůžeš mi to říct, sakra? Ne. Patvara. Nechci ti to říct. Dám si tohle. Když to bych mohla vzít si jiný vlas. Jakový prostě vtipný outfit to bude. Dobře. A co si po tím mám představit? Vtipný outfit. Dobře. Dobře. Nevím prostě, jak to popsat. Nevíš, jak to popsat, je trošku ale blbý. Ale. Jak jako ale? Čekej, co já bych si vzal na sebe, já vůbec nevím jako za... No to taky divný, to se mi nelíbí. Ježišmarja, mně se to taky nelíbí, ale... Co mají kluci? Vůbec nevím, Bendo. Já se jdu kouknout, co bych třeba mohl si dát na sebe jako za kluka. Třeba to bude lepší než za holku. Myslíš? Třeba jo. Já jsem celá dožluta. Mak je dožluta. Já jsem dožluta, ale nelíbí se mi to. Ale celkem nic moc. Celkem mně nic se moc. To nic nelíbí. Mně se nelíbí žádný ty účesy. Mně se nelíbí žádný oblečení, teďko je právě jak uklízečka. Teď se mi jeden zalíbil. No nic, já se jdu podívat ještě dopředu a něco zkusím. Ale zatím se mi teda nic nelíbí, absolutně. Jako fakt absolutně nic. Jako absolutně, absolutně jako nic? Jako absolutně, absolutně nic. To je zvláštní. Že jo. Ale ono to je tak ošklivý. Ale tohle mohlo být ještě santovský. Santovský? No jakoby na ty Vánoce. Jo, takhle myslíš. Já myslím si právě říkat co, jako díky Santa teďka už není. Tak, ne, to se mi nelíbí, to prostě nevystihuje to, co je tam napsaný. No, jako moc těch věcí tady nevystihuje, no. To bude taková jako random věc, no jo, já dám tohle. Já nevím. Pro srandu tohle a... Pro srandu tohle. Jako prostě já dělám... Jo, mě zajímá teďka, co děláš. No ne, že srandovní, já dělám takovej, no... Bude to zajímavý, věř tomu. Dobře. Mně se nic nelíbí, lidi. Jakože fakt absolutně nic. To je potom maky špatný. Asi tohle ji nechám, já fakt nevím. To je maky špatný, že je to špatně, já to vím, ale prostě fakt nevím. Prostě vím, ale nevím, chápeš? Ne. No to je jedno. To je naprd, prostě. Kabelku třeba tuhle. No a kašlat na to fakt nevím. Dobře. To je prostě úplně... Je tohle celkem vtipný. Nebo zkusíme jinou postavu, já nevím, ty jo. To už máky nestíháš 30 sekund. Ale jo, stihnu, než tam dojdu. Dobře. Já už jsem ready. Jo. Kde pak tě můžu najít, abych ti to ukázal? A nebo ne, já se ti schovám. Schovám se ti. Dobře, já fakt nevím. Ježiš, to je hrozný. To jsem možná ještě víc skvrnila, než to bylo. Jo, nechám to takhle. Teďka jsem ti pánem nemusela vůbec řešit oblečení. Nevadí. No, uvidíš až, co mám já teďko, jo. Jsem celkem zvědavý, co na to řekneš, teda jestli si ti to bude líbit nebo ne. Dobře. Tajně v to doufám, že si to líbit bude. Myslíš, jo? A pak, hnus. Tak jdem na to. Prostřední cápek stále nemá hlavu. Ale do první. Maky. Já jsem pak nevěděla, Mendo. Já fakt nevěděla.
co mám dát, nevím. 5 samozřejmě. Já dal omylem 1. To si děláš prdel. Jo, dělám. Ježíš, a to je top. 5. Dojo. To je Adam. To fakt, no tak to dávám 5, to ne, je fakt hustý. Není, ne, nevím, není. Nevím, ale dávám 5, to je fakt dobrý. To je dobrý. Tak nějaké šela má, nevím co to bylo, další dojo. Takže jaký 5? Ano. Tak teďka ven do tam nebudem. To nebudem, no. Nevadí. A to je hezký, takovýhle věci. Jo, řekněme, že jo. A teď jsem já. Venda. No, já jsem holka do přírody, taková jak to říct. Nemáš taky 5. Hele, mohli bychom zkusit nějaký díl dávat všem lidem 5. Jo, okej. Okay. Jsem mohli já zkusit. Jsem v podstatě jako holka, jak to říct, jako která jde prostě do ne do divočiny. Do divočiny. To je taková ta skautka, co jsem chtěl říct. Jo, dobře, proto tak jsem měl ten košíček. A to je fakt divný, sorry. Já dávám 5. Já 1, to se mi nelíbí. Já dávám 5. Dáváš jako furt jako celý díl, jako budeš dál 5. Ne, první jsem nedala, hele. Adam! Ježiš. Co zdala? Já nevím. No, 5. Dobře, no, maky dneska je nějaká štědrá. A tak dostane taky 5. tohoto, no dobře, no. Jako, vypadá to zajímavě skrz to, že to fakt jako vypadá, jak kdyby to měla šaty. Jo. Jak to má jenom takhle vepředu, ten vršek a to. A tohoto divný. To dám 1. 1. Pardon lidi, že zívám, ale nemám nějaký kyslík do mozku. Budem tam maky muset dát do mozku nějakou trubičku. Do mozku trubičku. Jo. Asi jo, a musíme tady vyvětrat. Co to? 1. Já dávám 3. Mně se to nelíbí. Mně jo. A pak? No já jsem dal i maky 1. Jsi blbej. Třeba jo. Opomaž se. Dostaneš bídu a nedostaneš oběd ani večeři. Ne. Ale jo. Ne. Too much pink. No, jako je to tam. To bylo, moc, tak ta ženská, co jsme udělali včera. Jsme lidi jeli s Vendou z krámu a ženská měla růžové boty, tričko, kšiltovku. No, bylo jí tak přes 30 a celá růžová. Tak. To je jasný, no. Adam tam je. A ty taky. Jo. A já taky. Já nechtěl být tady. No, máš 4. No ale čuč, ale s Adamem kolik jich je? 4 lidi jsou stejný. Ty krásu. To bych nechtěla. Ale já si myslím, že pro dnešek by to mohlo být super konec. Ano. Vyhrála jsem vlastně 3x. Jdi do háje. Myslím. Ale uvidíme si dalšího videjka, třeba to bude opět Fashion Famous. Doufám, že se vám to líbilo, mě totiž ano, Vendovi taky. Ukazuje mi palec, neumím mluvit asi. A mějte se krásně a uvidíme se dalšího videjka i s Vendo, takže čus. Čus.